A pojď! Děkuji! Další reakce. Dál na další cringe. Další reakce na další cringe. Tak jo, zdravím vás opět u dalšího videa a dneska tady máme nové video a dnes tady máme video, že budeme se koukat na songy, ne od Freescoota a od žádnýho Mike Pana, mám nabito, dneska tady poletí, jo, songy od speciální songy za 20 odběratelů nebo 10 odběratelů. Dneska se tady na to podíváme, protože jste mě to zase všichni psali, podívej se na písničky, jak točijou speciály za 20 odběratelů. No nic, nebudeme to zdržovat, jdeme na to, já si nasadím tady tohle a jdeme každopádně na to. A pokud tady po tomhle tom videu, jo, pokud po tomhle tom videu budu mít 10 odběratelů, tak udělám taky song. Není vůbec žádný problém. Každopádně tady dejte like, zase to tlačítko like nenechte vůbec pod, jo, v klidu, zase trošku v klidu, trochu víc hypeu tady dávám, nenechte to tlačítko like vůbec odpočnout. Každopádně pojďte to tady vyhypovat, dejte mě sem like, vyhypujte, já vám věřím, dáte 3000 lajků, já vám věřím, hoši, já vám tady věřím a jdeme na to a do komentářů si napište, co chcete, jo, jdem na to, jdem si to pustit a jdeme na to. Song za 20 odběratelů. Týpek přichází. Jak se usmál. Takový tým. Jak tam má to NCS v pozadí, hochu. Tyjo, Michal tam má tam Happy. Hector by se měl za co stydět. Takovýhle videoklipy, prostě to je úžasný. Hochu. Lidem, který mi kračujem, pojď. A už to rozjeď. Už to rozjíždí. Všechny lajky taky. Fakt děkuju. Počkej, týpek tam má bouřku nebo co? Týpkovi tam hrmí a do toho zpívá. Jdem dál. Já za to, na to zase nemám slova. Jdeme dál. Za úspěch přes 10 lajků. Borci mají radost úplně. Už to rozjíždí. Děkuju. Jak jdu petou nohou. Děkuju za 16 pouštíme si to dál. Jedeme. Typek to tam rozjíždí nejvíc. Vám moc, fakt vám děkuju. A pojď. Děkuju. Já se lajku! Tohle jsou pro vás! Počkej, já jsem spadl, mě se vypojili sluchátka, já jsem spadl. Hoši. Jedeme dál, pojď, děkuju. Tenhle kanál mají rádi. Pojď, typku! Tyba, takový krtek, jak tam vylez do chu. Děkuju vám za to všem, jací jste mi odběratelů, děkuju, už škr, dosáhli jsme 20 lajků a taky 21 odběratelů, jo. 21 odběratelů, tenhle song je pro vás. A jedem. Děkuju. No tak to by stačilo trochu, jdeme si pustit tu písničku dál, jdeme na to. Jsem tu s Míšou! Jau! Děkuju! To je nový Michal David! Tu 16. Tak děkuju! Děkuju! Bude se třepe, nevidíme, on neví, co má zpívat. Nezpívám,
Vyspí! Neměl jsem text, neměl jsem nic. Tak tohle hraničí to, že týpek to jede z hlavy, takže jakože škr a týpek to docela dává a zvládá a neměl text jakože nic. No, tak já vám říkám, že to bude novej Michal David. Jedeme dál a pokračujeme dál, ochu. Pokračujeme dál! Jsem to udělat pro vás tohle všechno, já taky. Jenom kvůli 16 odběratelů. 21. Děkuju vám. Taky děkuju. Má novej kanál, můžete se tam kouknout. A kupte si. Miša! Neměla jsem Miša! Děkuju vám všem, který... Prej! Miša tam! Oh, Miša tam! A on se třepe na židli. Děkuju vám všem! Tu vole. Jedem. Jste dali odběr a lajčí... Ah, jsem se lekl, já točím video. Děkuju vám odběr za 16 odběratelů na YouTube a lajky je 13. Pak děkuju vám moc za těch 16 odběrů a děkuju vám moc za to. Týpku, ty jedeš! Pěkně! Pěkně! Kámo, pěkná písička, pěkná. Uch. Ty jsi blázen, ten týpek je blázen. Jo! Děkuju. Ty vole, hej, já na další písničku nemám si pouštět za 20 odběratů. Na další písničku fakt nemám. Pokud tady... Ne, už končím. Na další song nemám. Pokud tady uvidím totální zase hypus, tak do zítra, klidně pozítří hnedka. Vám natočím další reakci na něco, pište dolů do komentáře, co bych vám měl za další reakci natočit. Nalezejte tady co nejvíc lajku, byl tu s váma Danny. Mějte se fanfárově u dalšího nějakého videa, pokud mě tady dáte 20 odběratelů dalších na mým kanále, tak udělám písničku, mějte se u dalšího nějakého videa a mějte se fanfárově a čau!